Ahoj, jmenuji se Jeanette Obrechtová a právě se nacházíme v Milovicích, což je nejrychleji rostoucí město v České republice a taky nejmladší město věkovým průměrem. Protože si tady toho jsem vědomá, jelikož jsem tady vyrostla, říkali jsme si, že by bylo dobré, aby jsme udělali něco pro malé lidi tady v tom městě, protože máme pocit, že tady není dostatečně dobrý prostor na to, aby mohli trávit ve svůj volný čas. Chybí nám tady kavárny a takový ty zašívárny, kde by mohli něco tvořit, vymýšlet a jenom se setkávat. A tak jsme se dali do projektu, který je větší, než jsme si představovali, ale věřím, že má velký smysl. A právě se nacházíme v domě, kde za mnou je budoucí kavárna, která nebude sloužit jenom na pití a jídlo, ale bude sloužit taky jako prostor, kde by mladí lidi mohli přijít a něco tvořit a dělat. Naše práce začala asi před 4 rokama, kdy jsme se setkávali jako mladí lidi z křesťanského sboru, církve, společenství a říkali jsme si, co by bylo dobré udělat pro mladí lidi v tomhle městě. A tak jsme je pozvali sem, je to vypadalo ještě úplně jinak a proto bychom rádi poprosili teď vás o pomoc. Potřebujeme dodělat podlahy, potřebujeme dodělat bar a všechny věci kolem toho. A to stojí peníze, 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 peníze. Prosím, pomozte nám a přispějte libovolnou částkou, aby jsme brzy mohli kavárnu dokončit a pozvat lidi z města. Chceme pomoct Milovicím, vezmeme si motyčky a rukavice. Věříme tomu, že tohle místo může být platformou a prostředím pro mladí lidi, aby mohli přijít dát si něco dobrýho, ale nejenom to. Mohli se sami realizovat, mohli najít opravdu. Moc vám děkujeme. No to bylo pro nějaký skvotery, bankery. Těch je v Milovicích hodně. Tak.